Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás na kanále cestujklasikou.cz. Dneska, přátelé, zase ještě z Anglie, video v rámci UK Fun Tripu, který vzniklo. Dneska za nějaký 3-4 hodinky bychom měli vyzvedávat tu funku, to jste už možná na tomhle kanále viděli. Ale dneska uvidíte něco, doufám, velmi zvláštního, velmi speciálního. Přemýšleli jsme s kolegou Martinem, čím bychom obohatili tuhle tu cestu nejenom sami pro sebe, ale taky i pro vás, naše fanoušky a diváky. A když jsme o tom přemýšleli celou dobu, tak nám vlastně dost pomohl článek na Auto.cz, kde napsali to v roce 17 tohle takovýho, kde napsali v roce 2017 takovýhodle něco o hřbitově vzácný škodovek. Tohle by měla být, co tady vidíte na té fotce, pravostraná Elera, možná s hejkem, těžko říct, bůh ví, jak to jsou staré fotky. Nicméně, my jsme, přátelé, teďka 3 minuty od místa, kde by tato technika možná ještě furt mohla být pohozená, tak nám držte palce, ať se nám ji podaří ulovit, uvidět a pro vás natočit a prozkoumat. Že objedem blok, tak tam někde by to mohlo. Tyjo, emečko na... Ohoho. Jdem to proskoumat, přátelé, zaparkujem. Nejdřív se, přátelé, mrknem takhle nevinně spoza plotu. Co všechno je tady vidět. A my bychom se možná mohli dostat dovnitř, protože to je v areálu firmy, která má ještě otevřeno. A možná tam už vidíte. Tady teda emečko. Ty nálepky jsou top. Favorit Freeway Plus, to je Teresko, to je mini. Další Freeway Plus. Hustý. Tyhle ty karosářské varianty se moc u nás nejsou k vidění. A mě třeba štve, že já ji ve sbírce nemám. Fakticky forma na praktik, že jo. No, přátelé. Tak to tady zkusíme prozkoumat trochu víc zblízka. Tam je spousta Budeme tak rovně a pak dole vás. Pojďme. Tam byl někdo. Co? Ten má srdce. Kdyby získal, kdyby ten. Já to jsem natočil, ale jsme to mohli normálně nechat. Ještě jsem tam stůj. Ty jo. Hello. May we see these cards? Yes. Yes. Thank you. Tak, můžeme se podívat. Tak, přátelé. Tak, já přejdu rovnou asi k tomu největšímu pornu. Doufám, že vás nikoho nenapadne sem přijít a loupit tady. My jsme hrozně rádi, že nám místní dovolili se tady projít a pokochat se. Tak doufám, že z toho budete mít stejnou radost jako já, protože já jsem teďka v 7. nebi zrovna. Takhle to vypadá pod tím. Já vám, pokud jste fanoušci starých aut stejně jako já, pokud vás baví auta jako jsou tyhle, tak mi pište do komentáru, co se vám teďka honí hlavou, když tohle to vidíte. A já mám možnost udělat jako takhle si to sáhnout. No, jako sedanová sportka, to vypadá. No jasný, dvě další sportky, tyjo. Tyjo, okej. Okay. Další 130 GLO. Tak je to nádherný a celá upřímně
minimálně se zkusíme zeptat. So, it's very, very rare, I know that. It's that one there, if you obviously know anything about them, that's the only right-hand drive one in the world. I guess, yes. It's the only one. Yes, yeah, that's the reason why I'm here. All the other ones are left-hand drive. Tak přátelé, a to, co jste před chvíličkou viděli, je první část videa, ze kterého já mám hroznou radost, že se nám vůbec povedlo natočit. A protože dneska, když tohle video vychází, je 24. listopadu 2019, to znamená měsíc do Štědrého dne, tak tohleto video celý, jak říkám, až ho jednou dokoukáte, tak možná mi dáte za pravdu, že bylo to na místě. Já jsem se z něho radoval tehdy, když jsem ho točil strašným způsobem, teď se z něho raduju taky, protože takovouhle techniku vidět naživo byl pro mě velmi silný zážitek. Prozradím, že možná na to téma ještě něco uvidíte v budoucnu, teda ne to, co už je natočený, ale ještě třeba něco dalšího, držte nám palce. O tom, co teďka si naznačuju, se dozvíte, až to video celý dokoukáte. A teď je 24. prosince, měsíc do 4. dne, a tohle celý video je vlastně takový dárek od nás pro vás. Pro fanoušky starého železa, pro blázny a nadšence do zejména škodovek. Tohleto celý video teďka má lehce přes 30 minut, je na Patreonu cestujklasikou.cz. Primárně ho nejdřív celé k dispozici dáváme našim patronům. To jsou lidé, kteří vyjadřují podporu celému tomuhle našemu videotvoření a celému vytváření videozábavy pro vás na téma starý železo. Odkaz na Patreon najdete v popisku, dám vám ho i někam sem. Jestli se na tohle celý video už teď chcete kouknout, můžete se stát našimi patrony a fakticky nám pomáhat s tvorbou celého tohohle YouTube kanálu. Já zkusím to stihnout do konce tohohle roku, kalendářního roku 2019, vám ještě možná stihnu to video postupně dát i přímo na tenhle YouTube kanál pro ty z vás, kteří z nějakého důvodu nechcete být naši patrony. Uvidím, jak to budeme stíhat, nebo neslibím vám to, slibím vám to jediný, že teďka zrovna je na Patreonu. Za mnou v záběru vidíte podle mě nejkrásnějšího žigulika na světě, respektive auto, který optikou aktuální inzerce na českým a slovenském trhu těchto konkrétních vozů je to nejlepší, který si můžete koupit. V popisku tohoto videa bude velmi brzo detailní fotogalerie tohoto stroje a až to stihnu zdali, k tomu vůbec dojde, tak tam bude i video inzerát. Já jsem se včera v sobotu, nebo fakticky dneska ve 4 ráno, vysvětlím za chvilku proč, vrátil z nádherný motoristický akce Retro Garáž, kterou pořádá Pavel Kočí Pavel Kočí se svým týmem a kluci, nebo pánové a dámy, vynikající práce, pořádá v Lysí nad Labem už několikátý rok. Brzo na tomhle kanále vyjde taková malá reportáž z té celé akce. Vidíte, v jakém jsem zhonu, ještě jsem se ani nestihl zešklubnout výstavatelskou pásku z ruky. A na té výstavě jsme tohleto vozidlo poprvé ukázali vám široké motoristické veřejnosti na prodej, respektive poprvé jsme vám ho nabídli k tomu, abyste se mohli pokochat a prozkoumat ho. Na té výstavě jsem se bavil s velkou spoustou z vás a díky všem za návštěvu, za přízeň, za selfiečka a tak. Ale hlavně jsem se na téma prodeje tohohle vozu bavil se dvěma lidma. Oba ti pánové si vzali gentlemanský týden na zvážení. Ani od jednoho jsem si nevybral zálohu, nechal jsem to na gentlemanské slovo, že si do týdne řekneme, jestli to vozidlo si od nás zakoupí anebo nezakoupí. Je to auták, který my máme v komisi, to už jste zase na tomhle kanále pravděpodobně rozvěděli. Pokud ne, nechám vám to do dalších videí, kde vám, i když se nám teďko prodá, tak vám ho aspoň potom popíšu, ať víte, o co jste vlastně přišli a víte, proč bylo méně šťastné, že jste to třeba promeškali. Každopádně, já zatím teda držím gentlemanský slovo, a protože dneska večer odlítám zase na chvíličku do Švýcarska, to z toho kanálu tušíte, že se občas toulám po této evropské zemi, tak vám dneska nenatočím žádný velký prodejní video, protože, jak říkám, čekáme na ty gentlemany, který s námi, řekněme, vstoupili do jednání. Pokud nedostojí svého slova, nebo se nezachovají jako gentlemani, anebo si ten vůz prostě rozhodnou nezakoupit, tak vám hned, jak to bude možný, o tomhle autáku natočím plnohodnotný klasický prodejní video, jak jste zvyklí, a současně i v popisu tohohle konkrétního se dozvíte, nebo bude tam odkaz na inzerát tohohle autáku. Zatím prozradím, vy, co jste byli v Lysí, tak cenu tohohle auta znáte, vám divákům prozradím, že je hluboko pod cenou, nebo pod sumou peněz, kterou byste museli zaplatit, kdybyste si takovýhle auto chtěli nechat postavit, respektive kdybyste si koupili v podstatě libovolného žigulika v tuzemské inzerci,
a chtěli docílit toho, ať je to auto stejně hezký jako tato Fešanda, stejně funkční jako tato Fešanda a odpusťte mi superlativ, ale já to tak cítím, stejně boží jako tato Fešanda. Mimochodem, tohle je telefon na mě, ještě jsem to nestihl strhnout z té výstavy včerejší, kdybyste se na tohle auto chtěli zeptat, 67933513. A teď proč jsem přijel ve 4 ráno, a je to další taková návnada, takový prozradím trošičku tajemství, na co se můžete na tomhle kanále pravděpodobně ještě do konce tohohle roku těšit, takže si určitě dejte odběr, dejte si zvoneček, ať vám to neuteče. A současně čekněte Instagramy a Facebooky, dejte si do sledování, protože tam o tom budou informace a většina těch videí, co jsem mimochodem na principu náhody včera pro vás natočil, tak se asi nejdřív objeví samozřejmě taky zase na Patreonu, nejdřív pro ty z vás, který nám vyjadřujete podporu, a ještě jednou díky za to. Na té výstavě za mnou přijel klučina, se kterým se vlastně známe už asi rok a půl, akorát jsme se poprvé viděli až včera, a ten mi pravděpodobně pomůže, uvidíme, jak to dopadne ve skutečnosti, pravděpodobně mi pomůže splnit přání jednoho z našich klientů, a mimochodem vyšlo i žádost takhle k vám. Aktuálně velmi intenzivně hledáme Škodu Rapid 136 v bílé, červené anebo šedé, ideálně ve stavu nového auta. Cena je vždycky na dohodě, samozřejmě nechci vám říkat žádný rozpočty, chci vás jenom poprosit, pokud náhodou víte o nějakém takovém autě nebo máte auto, který je, řekněme, něžně excelentním stavu, chcete za ní dostat adekvátně zaplaceno a máte-li myšlenky na jeho prodej, tak zase 67933513, to telefon přímo na mě, klidně mi cinkněte, anebo mi to pošlete mailem na info@cestuj.klasiku.cz, a pro jednoho z našich klientů, gentlemana ze Slovenska, se nám třeba spolu podaří splnit jedno velké přání, a v lepším případě ještě před Vánoci, a pro ně to bude nádherný prezent. Romane, zdarec. Jinak teda, druhý ještě, co se mi včera povedlo, na tu výstavu za mnou přišli naši fanoušci, zdravím vás, dobrý den. A povídali jsme si o dvou vozech, který oni vlastní, a o tom, co pro ně můžu udělat, abych jim pomohl zjistit reálnou cenu těch strojů, které ti lidé vlastní fakticky. Já jsem z Lysí nad Labem, kde ta výstava skončila ve 3 hodiny, byl oficiální konec, já jsem někdy o 4:30, protože jsem se tam ještě potkával se všema lidma, se kterýma jsem se nestihl vidět, s vystavovatelama, a třeba naznačím, či pedálkáry si vám to něco řekne a tak dál, a s Pavlem Koučím jsme si dali kavčo a tak. Přátelé, těším se na další zkusku, a vy diváci se těšte tuplem, protože se chystají velké věci. Tak jsem vyrazil úplně na sever České republiky, nad Liberec, se kouknu na jedno hezký kupátko, velmi díky za asistenci při tom. No a pak jsem ještě vyrazil kousek pod Kolína podívat se na dvě velmi zajímavé auta. Zatím vám neprozradím nic konkrétnějšího, než to, že to je 11 MB Deluxe 6.8 s nějakýma 41 000 km, echt originál, dvoumístná RZ-ta a tak úplně. A Rapid 120 Bus. Červený, se světlým interiérem, snad jim asi, jestli si to pamatuju dobře, 24 tisícama kilometrů. A měl jsem tu čest hovořit s prvním a jediným majitelem toho autáku. Povídali jsme si o tom, jaký to bylo, když si to v roce 84, prostě když to auto získal v úplnou funglovku, a to auto má ještě na kobercích, na části koberců Igility, a já jsem nadšený už jenom z možnosti to vozidlo vidět naživo a s tím člověkem mluvit a povídat si o takovejhle věcech. Díky všem vám, díky kterým je tohleto všechno možný, což jste fakticky jen a pouze vy, naši diváci, protože bez vás, přátelé, by se tenhle ten svět vůbec neděl, vůbec by jsme tady nebyli, a vůbec to, co já dělám, čím se živím, co mě baví a co věřím, že baví i vás, pač na mě koukáte, tak tohleto všechno by se nedělo. Takže díky vám, dopředu předběžně říkám veselý Vánoce, první dárek si můžete rozbalit na Patreonu. Já jdu dál plnit vaše přání, vy se mějte skvěle, odběr, like, follow, teď to znáte, těšte se na další videa a hlavně cestujte klasikou. Zdarec!